Ahoj ty děti. A já se vás hnedka na úvod zeptám, kdo se rád schovává. Hráli jste tu hru? Kdo? Jo, všichni? Jo, tak skoro všichni. A věřím, že ti, kteří ne, tak jenom neví, že je to zrovna tady tahle hra. No a já vám povyprávím příběh o jedné rodině, která právě si hrála na schovávanou, ale ve druhé světové válce. Takže to bude trochu taková jiná schovávaná, ale abyste zhruba věděli, o čem se bavíme, že se museli ukrýt a nikdo je nesměl najít. A v tady téhle rodině byl tatínek a dvě holčičky. A tehdy, za druhé světové války, zabíjeli Židy. A tak se někteří lidé rozhodli, že je schovají u sebe doma, aby je nenašli a aby jim ti zlí lidé nemohli ublížit. No a tak se bavili se svým kamarádem, ten tatínek, a on byl zrovna architekt. Jako teta tady ve sporečku znáte, tak jak ona navrhuje domy, tak on taky navrhoval. A zhrozil se, když zjistil, že nemají doma žádnou takovou dobrou schovku, kde by mohli ty lidi zachránit. A tak se domluvili, vždycky k ním někdo přišel bez klepání a přinesl tam nářadí, tam cihlu. A ptali se, a proč to neuděláme ze dřeva, takovou falešnou zeď? A oni řekli, protože když na ní zaklepete, tak je to tak slyšíte jiný zvuk, než když klepete na ty cihly. A za dva týdny taková ta schovka hezky postavena. A vždycky zachraňovali jednoho nebo dva, ale stalo se, že přišla šestičlenná rodina. Je taková stará teta tam byla, děti, tatínek, maminka. A oni dělali takové cvičení. Vždycky se snažili, aby co nejrychleji se vším, co mají, nesmělo tam vůbec nic zůstat, šli co nejrychleji právě do té schovky. No a jednou se ozvalo, bylo ticho, všichni spali a najednou takové slabé bzzz. A to byl signál, že jdou policajti. Takový zlý. A všichni rychle se tam snažili dostat. Ale náhle ta holčička nejmladší, to bylo u ní v pokojičku, ta falešná zeď, si uvědomila, že tam jedna teta není. Že ona je moc stará a že tam nestihla doběhnout. Tak jí pomohla po těch schodech. A ta teta, jak byla udýchána, tak jak dýcháte, když jste po běhu? Takhle. Že? Jenže ono to spoza té zdi bylo slyšet. A tam přišli ti vojáci a začali je vyslýchat. Ale oni všichni byli moc stateční. Ani nic neřekli. Ale ta holčička se snažila napodobit to dýchání té tety, aby si mysleli, že to dělá ona. A děti, představte si. Oni, protože tam přišli a dělali to pořádně, udělali to z cihel, nedělali to ze dřeva, tak oni, když klepali a bouchali těma kladivama do zdi, jestli tam není falešný prostor, oni to nenašli. A ten dům nechali hlídat. 4 dny tam se střídali hlídky. Jenže oni tam vždycky měli pro ně uvnitř toho pokojíku i pití, i jídlo, takové sušenky, takže oni tam přežili. A po 4 dnech se ta holčička dozvěděla, protože měli takového strýca, který tajně u policie pomáhal, že on je osvobodil, že zrovna pán Bůh to zařídil tak, že dostal hlídat právě tenhle dům. Tak je na tajňačku vyvedl ty Židy a dali jim nový domov. A ta rodina protože to ne všichni věděli, jenom ta nejmladší holčička, že se podařilo osvobodit, tak se moc modlili, aby je neprozradili.
aby oni měli šanci uprchnout. A děti, jak oni se modlili, aby neprozradili, kde je ta schovka, tak Pán Bůh jim dal sílu. Oni by to sami od sebe nezvládli, protože to bylo moc náročné to neříct. Ale když vám se stane, že se dostanete do nějaké těžké situace, kdy budete potřebovat sílu od Pána Boha, kdy vy budete vědět, že to nezvládnete, tak taky si tu sílu můžete vyprosit a On vám ji dá. A pamatujte, jak to bylo i v tom příběhu, že stavěli z těch cihel, dělali to pořádně, tak když něco vy budete dělat doma nebo pomáhat mamince, tatínkovi, tak zkuste to dělat, co nejlíp dovedete. Ano? Jen v Kristu mám naději svou, je světlem mým i písní mou. Ta pevná zem, ta skála skal, v žáru i v bouři úkryt znám. Jen pokoj tvůj, jen láska tvá, jen ta můj strach vždy přemáhá. Zachránce můj, v něm všechno mám, v Kristově lásce smím tu stát. On v Kristu sám se tělem stal, v něm plnost Boží přítomná. Ten lásky dar byl poplivan, těm jímž byl ke spáse dán. Své smrti kříž on musel nést, tak usmířen byl Boží hněv. Když každý hřích na sebe vzal, v Kristově smrti smím tu stát. Ve skále měl svůj tmavý hrob, on světlo světa spoután tmou. Pak přišel zlom v den vítězný, když Ježíš vstal, byl vzkříšený. Tak zvítězil nad hříchem vším, svou obětí mě zbavil vin. Vím, on je můj a já jsem s ním, Kristova krev mi dává žít. Teď klid a mír v svém srdci mám, vždyť ve mně Kristus vládne sám. Od první chvil do konce dní Ježíš je stále pánem mým a žádná moc či lidský hřích mě nemůžou vzít z rukou tvých. Než zazní hlas, než přijdeš k nám, v Kristově síle smím tu stát. V Kristově síle smím tu stát. Chtěl bych vás všechny pozdravit, se kterýma jsem si nestihl podat ruku. Jsem rád, že dnes můžu být mezi svýma. Chci taky poděkovat za tu píseň, které bylo celé evangelium. A není to tak dávno, co jsme v sobotní škole studovali postavu Mojžíše. Dovolte mi dnes se zamyslet nad jednou z modliteb právě tohoto božího muže, která je zapsána v Žalmu 90. Takže prosím, abyste vy, kdo máte Bible, jste si otevřeli
žalm 90. A tam budu číst od prvního verše. Modlitba Božího muže. Po všechny věky jsi, Pane, byl vždy naším domovem. Dřív, než se hory zrodily, dřív, než jsi splodil zem a svět, od věku na věky Bůh jsi ty. Obracíš člověka zpátky v prach, pravíš, vraťte se, smrtelníci, zpět. Před tebou přece tisíc let uplyne jako včerejšek, jako noční hodina. Spláchneš je, jsou pouhý sen. Tráva jen zítra pomine, ráno roste a rozkvétá, večer zkosena usychá. Pro tvé rozlícení hyneme, tvé zuřivosti se děsíme. Naše viny totiž kladeš před sebe, naše tajnosti na světlo tváře své. Naše dny míjejí v hněvu tvém, svá léta končíme s povzdechem. Celý náš život trvá 70 let, anebo 80, jsme-li při síle. Většina z nich jsou dřina a potíže a náhle je konec, pryč letíme. Sílu tvého hněvu kdo ale zná, před tvou zuřivostí kdo bázeň má. Nauč nás počítat naše dny, abychom v srdci zmoudřeli. Navrať se, Hospodine, jak dlouho ještě, nad svými služebníky smiluj se. Hned za svítání svou láskou nasyt nás, štěstím, ať zpíváme do konce života. Naše radost, ať trvá jak dřívější soužení, jako ta léta, kdy jsme žili v neštěstí. Tvým služebníkům, ať je zjevné dílo tvé. Jejich děti, ať se kochají v tvé nádheře. Vlídnost našeho Pána Boha, ať s námi zůstává. Dílo našich rukou, ať mezi námi rozkvétá. Dílo našich rukou, ať rozkvétá. Máme zde modlitbu, která nám připomíná krátkost a pomíjivost lidského života. Dovolím si říct, že právě srdcem této modlitby je verš 12. A je to taková prosba směřovaná k tomu, jak získat moudrost srdce. Počítat dny. Moudrost srdce, co to vůbec znamená? Je to modlitba navíc starého muže, který už by snad měl být moudrý. Vždy to byl přece navíc Mojžíš. Ten Mojžíš, který vyvedl Izraelce z Egypta a pak s nimi 40 let putoval po poušti. Ten Mojžíš, který si s Bohem povídal tváři v tvář. Jak to, že on chce a vůbec potřebuje moudrost? Co pak ji nemá? Kdo jiný přece by měl být moudrého srdce, než právě Mojžíš? A když si celou modlitbu přečtete ještě jednou, zjistíte, že je celá o tom, kým je Bůh. Co všechno jsme od něj dostali a co ještě od něj potřebujeme. Co všechno on pro nás dělá. A tak tedy se zeptám, co bychom měli dělat my. A v celé té modlitbě je to právě jenom jedna věc. Pane, nauč nás počítat naše dny, abychom v srdci zmoudřeli. Počítat naše dny, to přece ale umíme. Nebo ne? 365 a čtvrt dne v roce. 730 a půl dne za dva roky. Já žiju už 11 181 dnů. Nebylo těžké to zjistit, je taková aplikace, kde si zadáte datum narození a tam vám se zobrazí, kolik jste dnů na tomto světě. Počítat umíme velmi dobře. Máme desítkovou soustavu na rozdíl od starověkých Izraelitů a v té se na sobě lehce. Navíc máme kalkulačky a počítače. Tak možná je ta Mojžíšova modlitba tak trochu zastarala. Akorát si dovolím říct, že nám pořád chybí ta moudrost srdce. Protože počítat to není jenom násobení, dělení, plus a minus, ale v hebrejštině to znamená taky porozumět tomu. Poznat význam toho, promyslet to a pak to vzít vážně.
No je hezké, že si umím spočítat, kolik jsem už dnů na tomto světě a kolik mi možná ještě zbývá zhruba odhadem. Ale co s tím? Co to má znamenat? K čemu mě to má vůbec dovést? Chtěl bych se vás zeptat, položili jste si už otázku, proč nám ty dny tak rychle utíkají? Ten čas? Nebo zeptám se jinak, je zde někdo, kdo si ji nepokládá téměř každý den? Proč to tak letí? Je ráno a než se otočíte, je večer? Je pondělí a než se stačíte zpamatovat, je konec týdne a sobota. Jako včera nám bylo 18 a dnes se nám už to možná ani nechce počítat. Nedávno jsme ještě chodili do školy a dneska už jsou někteří v důchodu. Není to dávno, co jste vstupovali do manželství a slibovali si ten dlouhý život před sebou? Společně jeden po boku druhého, v dobrém i ve zlém. A dnes už jste někteří opět sami. Tak rychle to uteklo. Vzpomínám si jako malé dítě, jak mi někdo řekl, že má 40, 50 let, tak to byl pro mě starý člověk. A další moje kulatina bude, hádejte, právě 40 let. Tak to letí, slyšíme ze všech stran. Vždyť jsme si to představovali, ale trošku jinak. Že na všechno bude dost času. Ale realita je taková, že ty dny našeho života utíkají velmi rychle. I Mojžíš ve své modlitbě říká, v 9. verši, naše dny pomíjejí a jako vzdech doznívají naše léta. V 10. verši říká, že léta kvapem plynou a v letu odcházíme. Proč nám tedy tak rychle ten čas utíká? Za prvé proto, protože to je jeho úkol. Úkol času je, aby běžel. Vyšel z dílny stvořitele a v tomto chodu už běží od pádu do hříchu. Je tu od toho, aby mě i tobě odpočítával dny i léta života. Vzpomínám si, jako malé dítě jsem chodíval k babičce na noc, tak tam měli takové velké hodiny s kyvadlem takovým, které zleva doprava, to kyvadlo běželo a vždycky tikalo, tik, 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 tik. A tak jsme chtěli jít spát, nabrat sil do toho dalšího dne a bylo něco, co si neodpočinulo. A dávalo nám to všem znát. Až mi to vadilo, nemohl jsem usnout. Ano, byl to čas. Přesto si dovolím říct, že čas je veliký dar od Pána Boha. A byl bych rád, kdybychom k němu aspoň takto přistupovali. Jako k dáru, díky kterému se jednoho dne sejdeme s Pánem Bohem v nebi. Je to cíl času, dovést všechny jeho věrné v pravý čas na věčnost. A za to bychom měli Pána Boha milovat. Díky němu totiž dojdeme k cíli naší víry. Díky času jsme dnes stáli v 9 hodin a zahájili bohoslužbu. A díky času ji taky ukončíme. Díky němu víme, že je sobota a díky němu, dali Pán, začneme další týden. Zkusme za něj více děkovat. Myslím si, že reptání už má dost. Stížnosti. Že vlastně díky času jste mnozí z nás mohli přijmout Pana Ježíše do svých životů. Pán Ježíš taky přišel poprvé na tuto zem díky času. A v 1. Timoteové, 2. kapitole, 5. až 6. verši čteme. Je totiž jeden Bůh a jeden prostředník mezi Bohem a lidmi. Člověk Kristus Ježíš, který dal sám za sebe jako vykupné za všechny, jako svědectví v určený čas. Díky času taky přijde Pán Ježíš podruhé na tuto zem, ale k tomu se ještě později vrátíme. Kéž bychom za něj byli více vděční. Přesto si ale dovolím říct, že čas po pádu do hříchu, ano, i ten čas
je hříchem poznamenán. V ráji v době Adama a Evy byl měřen čas? Bratře a sestro, byl měřen čas? Ano. Oni neměli podíl na čase, které nás čeká v nebi. Byl tam sedmidenní cyklus a můžeme se dočíst, že se střídal den s nocí, slunce s měsícem. Čas byl dán Adamovi a Evě, aby raj obdělávali a starali se o něj a aby se setkávali s Pánem Bohem. Do té chvíle si dovolím říct, že byl čas pro ně přítelem. Ale po pádu do hříchu se čas pro člověka stal nepřítelem. Adam obdělával pole, ale čas s vyndavaním plevele a bodláku mu čas zkrátil. Strávil ho tak na poli víc, než by býval musel. Protože věci, které kdysi dělal v pohodě a bez problému, najednou chyběl. A zkuste si představit, kdyby v životě člověka nebyly žádné problémy, které přišly s hříchem, kolik času v životě bychom mu šetřili. A i přesto, že to víme, tak se nám to těžko přijímá. Říkáme si, ano, já to všecko vím, ale proč tak rychle? Dovolím si říct, že čas nám běží rychle proto, protože ho taky sami chceme zrychlit. Zaspomínejte, tento nešvar nás tak nějak provází už od dětských let. Když jste byli děti, byli jste spokojeni s tím stavem? Říkali jste si, já jsem tak rád, že jsem dítě, že ještě nejsem dospělý. Já jsem vždycky zaviděl tomu staršímu, protože on mohl to a ono, já jsem nemohl, protože jsem byl malý. A tak bychom si nejraději přidali těch pár let. Už abychom měli 18, už abychom měli občanku 15. Děti v sobotních školkách, po čem touží? No už abychom byli mládeži přece, do mládeže. Něco nás žene být dospělými. A když jsme byli na střední, co jsme vyhlíželi? Když jsme byli na základce, co jsme vyhlíželi? Až budu na střední, to bude něco. Jak krásné a svobodné to bude, budu si moct vybrat, co chci studovat. A hlavně v 18 letech si budu moct psát omluvenky sám. Až jsme byli na střední, tak jsme velmi rychle vystřízlivěli. A chvíli litujeme, že jsme nezůstali na základní škole. Ale dveře času nám je zavřely. A za chvíli se tedy nemůžeme dočkat, až ze školy vypadneme. Už nechci školu ani vidět. Jen ať už to dodělám, ať už je konečně škola za mnou. Divíte se, že nám ten čas tak letí? Kdo ho tlačí před sebou už od dětství? Jak skončíš školu, tak si říkáš, no už abych pracoval a vydělával nějaké peníze. A co v práci? Přijdeš, je pondělí, co vyhlížíš? Jsou dvě věci, které budeš vždycky vyhlížet. A to konec šichty a pátek. Už až je pátek, ať je víkend. A tak u nás chlapi to mají tak rozdělené, že jak už je ten čtvrtek, tak tomu říkají, no to už je takový malý pátek, za chvilku víkend. Jen co přijdem v pondělí do práce, už chceme být o 5 dnů starší. A my se divíme, že nám to tak rychle letí. A pak přijde další etapa života a snažíte se najít svého protějška. Modlíte se, překládáte to Pánu Bohu. A co často slyšíte od okolí? No já v tvém věku jsem už měl 3 děti. Já v tvém věku jsem už měl dávno rodinu. Mládežníci, nic z toho nedělejte. Chtěl bych vás povzbudit, Izák se ženil ve 40 letech. A manželku mu vybíral Bůh. A jak tak prožijeme ten rodinný život, tak často slyším od starších, no už abych byl v důchodu. Až budu v důchodu, to bude něco. Ta pohoda a ten klid. Na všecko budu mít dost času. A tak často spolupracovníci odpočítávají dny, roky, přesně to mají spočítané, kdy nastane ten vytoužený důchod.
Nebojme se dnes Panu vyznat, že jsme tu právě my, kdo jim daný čas krátíme, protože spěcháme. Místo vykupování času, ke kterému nás Bible vybízí, ho urychlujeme a tlačíme. A chci se vrátit k Mojžíšově modlitbě, která nám připomíná krátkost a pomíjivost lidského života. Víte, nemůžeme se tomu ani divit. Mojžíš byl svědkem toho, jak na poušti vymřela celá jedna generace. Všichni starší 20 let, kromě dvou mužů, kteří pod jeho vedením vyšli z Egypta, zemřeli během putování 40 let na poušti. Odhadem mohlo na poušti zemřít asi zhruba 2 miliony lidí. Čistě statisticky to znamená 50 tisíc pohřbených každý rok. Na každém místě se Izraelci zastavili na svém putování pouští a za sebou nechávali rozsáhlý hřbitov. Cesta pouští byla doslova jedním velkým smutečným pohřebním průvodem. A do této situace právě zní Mojžíšova modlitba. Pane, nauč nás počítat naše dny. Víte, Bůh všechny věci vynese na světlo. Jediný způsob, jak žít dobře, je žít moudře. Podle Boží moudrosti. Takové, kterou můžeme získat jenom od Pána Boha. A proto máme počítat své dny. Nejde o prosté cvičení ze sčítání. Je to o jiném druhu počítání. Je to právě o tom počítání, které Mojžíš zakoušel každý den na poušti. Každý den, kteří zvědové strávili v zaslíbené zemi, znamenal jeden rok na poušti. Každý den, který nevedl k oslavě Boží dobroty a milosti, ale k reptání, hříchu a vzdoru, přinesl děsivou mzdu v podobě roku putování od jednoho pohřebiště ke druhému. U nás doma říkáme, proč častokrát plitváš vodou? Šetři vodou, šetři možná elektrickým proudem, znáte to. Co si říct sami sobě, proč plitváme časem tím, že žijeme svůj život v hříchu? Bůh nás tedy především vede k tomu, abychom činili pokání z každého dne, který promarníme světským, tělesným způsobem života, který nevede k Boží slávě. Dále se potom musíme učit pilně a horlivě využívat každý den a každou hodinu, abychom sloužili Bohu a jeho království. Svědomím toho, že dnes je den spasení, že nyní je jeho hodina a čas jeho milosti. A nakonec si máme být jistí, nejistotou dnů přicházejících. Nikdo neví, kolik času mu je ještě vyměřeno. I ty, které přijdou, zmizí tak rychle, jako se objevily. To je způsob získání moudrosti srdce. Není to v počítání dnů, ale v tom, jak s nimi naložíme. O tom je Boží moudrost. Už jsme si řekli, že díky času se Pán Ježíš vrátí podruhé na tento svět. V Židům 10. kapitole 37. verši, Židům 10.37. Vždyť už jen docela krátký čas a přijde ten, který má přijít. A neopozdí se. Víte, i dny našich životů, nejen i dny našich životů, ale i dny naší planety se velmi rychle krátí. A Ježíš přijde podruhé na tuto zem. Chtěl bych se vás zeptat, můžeme vědět přesný čas Ježíšova příchodu? Můžeme vědět? U Matouše 24. kapitole 42 a 44. Jděte tedy, protože nevíte, v který den váš přijde. Proto i vy buďte připraveni, neboť Syn člověka přijde v hodinu, kdy se nenadějete. Nebo Ježíšovo varování ve zjevení 3. kapitole 3. verši. Nebudeš-li bdít, přijdu tak, jako přichází zloděj.
a nebudeš vědět, kterou hodinu na tebe přijdu. Ohledně Kristova navratu však nejsme ponechani v úplné nevědomosti. Ježíš dal znamení svého blížícího se navratu a podle nich a podle plnících se proroctví můžeme poznat, že žijeme v době konce. Na základě důkazů, které se dějí, jsem přesvědčen, že jeho příchod je blíž, než si možná vůbec dokážeme představit. Chtěl bych se vás zeptat, když se v noci probudíte, co uděláte? Já osobně jako první věc, co udělám, tak se podívám na mobil. Ne proto, že bych čekal nějakou SMSku nebo si chtěl zavolat, ale podívám se, kolik je hodin. Protože nemám ten klasický budík. A proč se vůbec dívám, kolik je hodin? Protože podle času přece poznám, co mám dělat. A mé jednání se bude lišit podle toho, jestli na hodinách uvidím 1 hodinu ráno, 5:20 nebo 7. Kdybych se na hodiny nepodíval, mohlo by se mi stát, že o 2:30 ráno vyrazím do práce, anebo že v 7 hodin se provalím na druhý bok a budu dál vyspávat, i když mi pracovní doba začíná v 6 hodin ráno. Vědomí času je důležité, protože má vliv na naše jednání. Někdy nám to, v jakém času se nacházíme, nemusí ukazovat hodiny. Přicházející události nám mohou být signalizované i jinak, než prostřednictvím časových údajů. Když mě probudí to zvonění budíku, vím, že mám stávat a nemusím se dívat na hodiny. Když se mi nad hlavou honí bouřková mračna, můžu z toho usuzovat, že začne pršet. Poznání, v jakém čase se právě nacházíme, nám může pomoci přestat s bláznivým jednáním a začít jednat rozumně. A připravovat se na to, co je před námi. Když zaoceánský parník narazí na ledovec a do jeho podpalubí se valí voda, co byste udělali? No, určitě byste přestali pohodově chodit na palubě a začali byste se schánět po záchranných vestách, abyste zachránili sebe a svoje blízké, známé. Abyste zachránili co nejvíc lidí. Podobnou funkci mají podle mě i znamení, které dal Ježíš svým učedníkům, když se ho ptali na konec světa. Tato znamení jsou určená zvlášť pro ty, kteří žijeme právě v této době. Ježíš chtěl, abychom to poznali. Abychom poznali vážnost času, ve které žijeme, a abychom si uvědomili, že je třeba připravit se na přicházející krizi. Abychom přestali s bláznostvím a začali jednat moudře. Víte, kdybych měl tady rozebírat všechna znamení, která svědčí o blízkém příchodu Pana Ježíše, bylo by to nadlouho. Mohl bych vám tady ukazovat grafy, svědčící o dramatickém nárůstu zemětřesení, hurikánu, požáru, různých přírodních katastrof. Mohl bych mluvit o zblázněném počasí, o záhadných hromadných úmrtích zvířat a ryb, o hladomoru, nemocech, o válce, která je, jak podle médií, téměř nevyhnutelná, o papežství, které nabývá na síle, o morálním stavu lidské společnosti, které přesně odráží to, co je napsáno v 2. listu Timoteovi 3. kapitole. O jednání lidí v době konce. Mohl bych vám vyprávět o tom, jak je stále častěji považováno zlé za dobré a opačně. O krachující ekonomice,
o připravovaném novém světovém řádu a podobně. Ale to není předmětem tohoto kázání. Víte, čím dál tím víc lidí si začíná uvědomovat, že se svět řítí do velkých problémů. A nemusí ani věřit biblickým proroctvím. Stačí, když jenom sledují, co se kolem nich děje a dají si dvě a dvě dohromady. Bible nám říká, že v posledních dnech nastanou zlé časy. A že víra každého z nás, jak tady sedíme, projde zkouškou. Duch prorocky k tomu píše, přichází bouře. Bouře, která vyzkouší víru každého člověka, jakého je druhu. Věřící musí být nyní pevně zakořeněni v Kristu, nebo jinak budou svedení určitým stupněm bludu. Ať je vaše víra podložena slovem Božím, pevně se uchopte živého svědectví pravdy. Mějte víru v Krista jako v osobního spasitele. On byl a vždycky bude naší skálou věku. Přichází vichřice a musíme se na něj připravit, na její běsnění tím, že budeme činit pokání k Bohu a mít víru v našeho Pána Ježíše Krista. Pan povstane, aby hrozně zatřasl zemi. Na všech stranách uvidíme trápení a brzy nastane doba soužení, jaké dosud nebylo. Proto budeme potřebovat zkušenost, již dosud nemáme a kterou mnozí ani příliš netouží získat. Často bývá soužení daleko větší v představách, než je ve skutečnosti. O závěrečné zkoušce, která je před námi, to však neplatí. Ani nejživější obrazotvornost si nedokáže představit velikost této zkoušky. A proto, bratři a sestry, nebuďme si tak jistí sami sebou. Je dobře, že víme, jak to bude. A často o tom diskutujeme. A kdybych se vás teď zeptal, věřím, že na jaké straně byste byli, věřím, že všichni mi odpovíte, no přece na té Boží straně. Že to je přece jasné. A že bychom Pana Ježíše nikdy neopustili. A nikdy ho nezapřeli. Víte, ale podobně mluvili Petr. Pane, i když všichni, já nikdy. I když všichni odpadnou, já nikdy. Ano, a byl to ten Petr, který chodil každý den přímo s Panem Ježíšem. A proto si radši buďme jistí naší slabosti a Ježíšovou sílou a blízkosti. Pane Ježíš nám v Božím slově dal nádherné zaslíbení, že s námi bude po všechny dny. Až do kdy? Až do kdy? Ano. Až do skonání tohoto světa. Chtěl bych na závěr přece vyzdvihnout jedno ze znamení. Najdeme ho v Matoušovém evangeliu 24. kapitole 37. až 39. verš. Matouš 24. 37. až 39. Až přijde Syn člověka, bude to jako za dno Noé. Jako tehdy před potopou hodovali, pili, ženili se, vdávali, až do dne, kdy Noé vešel do korábu a nic nepoznali. Až přišla potopa a zachvatila všecky. Takový bude i příchod Syna člověka. Když krátce před potopou končila doba milosti, je zvláštní, že lidé nic nepoznali. Nepřestali se oddávat zrušujícím zábavám, veselí a rozkoši.
nezměnili nasměřování svého života. Přes plamenná Noémova kázání, přes obrovskou archu na kopci, která byla takovým němým svědkem přicházejícího soudu. Přes zjevný zázrak, když zvířecí páry vešly do archy, lidé nic nepoznali. Až přišla potopa a zachvatila všecky. Pane Ježíš říká, že před Ježíšovým navratem to bude podobně jako za dnu Noé. Lidé budou hodovat, pít, ženit se, vdávat. Budou se vysmívat bláznům, kteří budou mluvit o Kristově navratu. Vždyť něco takového je přece naprostý nesmysl. Něčemu takovému přece nemůže člověk se zdravým rozumem věřit. Vždyť je to proti všem vědeckým poznatkům moderní doby. Víte, tutéž odpověď slychal i Noé. Když lidem tvrdili, že začne padat voda z nebe a že celý svět bude zatopen. Takový nesmysl. Vždyť až doteď přece nikdy nepršelo. A jsem přesvědčen, že dnes by byl nazvaný tím největším konspirátorem a šířitelem hoaxu. Nic nepoznali, až přišla potopa. Pak se smích posměváčů změnil v nářek. To už ale byly dveře do archy zavřeny a už bylo pozdě. Už nebylo možné vstoupit. Podobně se zavřou dveře milosti, až Kristus před svým příchodem ukončí přimnulou službu za hříšníky. Pak už Boží milost nebude krotit bezbožníky a Satan bude mít plnou nadvládu nad těmi, kdo odmítli jeho milosrdenství. Avšak tak, jako Noé ukryt v korábu, tak budou spravedliví zaštítěni Boží moci. Zvláštní je to, že 7 dní od chvíle, kdy Bůh zavřel dveře a tím skončila doba milosti, se neobjevil ani mraček. Ani jediný náznak přicházející bouře. Avšak 8. dne se nebe zatáhlo a začalo pršet. Srdce lidí zachvatil strach. Svědomí konečně procitlo k poznání, že existuje Bůh, který vládne na nebesích. Upřímně k němu volali, doslova křičeli. Avšak jeho ucho zůstalo k jejich nářku hluché. Víte, i dnes je potřeba přijmout nabídku záchrany, dokud je ještě čas a dokud trvá doba milosti. Do archy vedly jediné dveře, kterými bylo potřeba vstoupit. V Janově evangeliu 10. kapitole 7. verši čteme, že Ježíš sám sebe popisuje jako dveře. Ježíš je ta jediná cesta ke spasení. A tyto dveře jsou zatím ještě otevřeny pro všechny. Kdo budou chtít vejít? Úžasná nabídka záchrany zatím trvá, ale je časově omezena. Je nám nabízena zdarma. Není to úžasné? I když Ježíše stala velmi mnoho. Chtěl bych se tě zeptat, záleží ti dnes na tom? Víte, to, co chce Satan, je, aby ti na tom nezáleželo. Aby jsi už netrávil čas na modlitbě, nečinil pokání, aby jsi už neplakal před Bohem a uvědomoval si svou slabost a hříšnost. Víte, pokud se
ve svém srdci rozhodnete modlit se, tak Bůh přijde a začne konat. Začne se s vámi dělit o své srdce a něco se musí stát. Nastane obnova. A připomínám, že nemusíme být dokonalí, abychom se mohli pro spasení kvalifikovat. Ani na palubě archy nebyli dokonalí lidé. Vysnujemová opilost a hříchama. Rozhodující pro jejich zachranu bylo, že do archy vstoupili. A rozhodující pro naši zachranu je, jestli přijmeme to, co nám Ježíš nabízí. Je to tak jednoduché. Jeho zástupnou oběť, jeho odpuštění, jeho spravedlnost a jeho srdce. A tak pojďme na závěr spolu se mnou vyznat Pánu. Pane, už nechci být tím, co jsem býval. Odpusť Bože, že nemám tvé srdce a tvé břemeno. Prosím, dej mi sílu být neústupný vůči nepříteli a nauč mě počítat své dny a dny, které dáváš ještě této planetě, než zavřeš dveře milosti. Prosíme, dej nám sílu spoléhat na tvou sílu, abychom mohli obstát ve zkoušce, která čeká každého z nás. Do tvých rukou vkládáme náš sbor, naše rodiny i naše srdce. Amen.